Dobrý den, jmenuji se Petra Horčičková. Kreativita mi byla vlastní již od dětství, což vedlo ke studiu grafického designu na vysoké škole. Zde jsem se setkala s akvarelem a věděla jsem, že tuto techniku chci umět. Uchvátila mě tehdy zářivost barev. V průběhu let jsem se zdokonalovala a učila a zkoušela materiály. Pokud i vy se chcete naučit akvarel nebo se v něm zdokonalit, jste na správném místě. Moc ráda vám předám své cenné zkušenosti a znalosti. Svým studentům radím nebát se opřít o štětec a ušpinit papír. Budu se na vás těšit v dalších lekcích.